Můj zdravotník Šroubek. Hladina feromonů tohoto chlapce naznačuje, že by se chtěl pářit se samicí. Už Řeknu ti, co se stane, jo? Přijdou a budou dělat hodnýho a zlýho policajta. Neskočím na to, jasný? Proto jim tohle. Dej ti sem jejich jídlo, aby si otestovali tvou vinu. Když nejíš, cítíš vinu. Jasně, celý talíř. Celý talíř. Jasný? Jen ty a já. Až vejdou, tak vůbec nemluv. To ona za všechno může. Já jsem jen seděl doma, koukal na telku a hrál na počítači s bratrancem, když ona tam přišla. Dylane, co blázníš? Já nepůjdu do vězení kvůli tobě ani kvůli nikomu jinému. Já jsem za celý život neudělal nic špatného. Hele, šéfe, já jsem panic, no a co má být? Stáhnul jsem si pár tisíc písniček z internetu, no a co, kdo ne? Kdo to nedělá? No Dylane, řekněte buď sám. ticha. Ne, ty buď ticha, nemluv na mě. Zvýšený cukr. To není jeho vina. Vidíte? Můžu jít domů? Ne, to nic, tak zůstanu tady. čmeláku, přestaň toho muže olejovat. Ať s tím přestane, okamžitě! Mám pro tebe menší překvapení. Jaký překvapení? No, malý. Ne, tati! To si děláš legraci. Jo, to dělám. Porsche nedostaneš. To ti přijde k smíchu? Jo, tobě ne? Ne, Vážně jsi myslel, že ti koupím Porsche? Jako první auto? do smrti s tebou nemluví. No tak, byl to for. No, tohle auto má pár novinek, to světlo a diskokouly. Světlo se odráží v kouli. Aha. Jo, Když to má být takovej super pokročilej robot, proč se transformoval do takhle hnusného, obouchaného starého kala? počkej, co je? To si neměla, urazil se. Vidíš? No a je to. Vidíš? Fantastický. Teď si ho naštvala. To auto je citlivý. Odjeli mi $4,000. Hustý. Dobrý, ne? No, řekl bych solidní 2 minus. 2 minus?